Led v mé krvi nikdy nezahřeje, stejně jako mé srdce, které bije pro Lin Kuei. Jmenuji se Frost a jsem více než jen učeň. Jsem budoucností tohoto starobylého klanu. Když jsem poprvé spatřila Sub-Zera, viděla jsem v něm nejen mistra, ale i cíl, kterého chci dosáhnout a překonat. Vstoupila jsem do Deadly Alliance s ocelovou vůlí a ledovým pohledem. Moje schopnosti byly nespochybnitelné, ale mé ambice byly pro některé příliš mrazivé. Chtěla jsem ukázat, že mohu nést titul velmistryně, že mohu vést Lin Kuei k nové éře slávy. Ale Sub-Zero, ten mě viděl jen jako svého učně, nikoli jako svého nástupce. Můj pád byl tak rychlý jako mé údery. Moje touha pomoci mě zradila a vedla k mému dočasnému vyhoštění z klanu. Ale já se nevzdala. V Mortal Kombat X jsem se vrátila jako stín, který se skrýval v pozadí. A v Mortal Kombat 11 jsem se znovu postavila do popředí, tentokrát s technologickými vylepšeními, které mi dali novou sílu a možnosti. Nyní, s každým zamrzlým dechem, který vydechnu, a každým ledovým úderem, který zasadím, si buduji svou cestu k vrcholu. Jsem Frost a ačkoliv můj mentor mě možná stále vidí jako svého učně, já vím, že můj osud je být něčím víc. Budu bojovat, ať už to bude stát cokoliv, abych dosáhla svého pravého místa jako velmistryně Lin Kuei. A nikdo, ani Sub-Zero, mi nebude stát v cestě.